budeme dneska zase natáčet. A tentokrát jsem u Adama doma. Můžu s tebou? Jasně, že jo. Up. Ale já natáčím svoje. Můžeme být tam spolu. Takže dejte like. Počkej, to já natáčím. Dejte like a odběry a straš mu sledující. A dejte kárku. A 700 000 odběrů. Za touhle tyčinku. A tohle stojí 500. Dělej. Roblox, tady je protěra. Pozor, zabil jsem hráče. Aby jsme jakože proti sobě dáme jedna. Jsem rychlej. Jsem. A živost. Mechanička. Mám 30 mechaniček. Minigun. Jedno kolo. Jedna nula. Zabil jsem tě. A živost. Druhá nula. Zabil jsem tě. A živost. A to není fér. Ale já jsem ti smazal hápka. Co? Já jsem ti smazal hápka. Já tady ty fizzy drinky jsou fakt dobrý. Fizzy drink. Ale nemají fizzy drink bonbony, jsou dobrý. Jestli jste v Tovačově, tak jsou u Pavla. To je fizzy drink koko. Fizzy drink skibidi. Skibidi fizzy drink koko. No. Protože tady je skibidi. A kocourek bolísek, který je strašně moc namakanej. A budeme mít svaly z toho. Ani se posilneme. Mě to vyteklo. A sakra. A ještě bramburku? Aha. Dívej, Maxiku. Knihu budu číst. Která potřeba dostat. Ankara Banga! Ankara Banga! Mám katanu! A sakra! Bomba! Vše dva ráky mi smile face! Já za něj! Pozor! Zabil se ho! Já jsem s tebou. Jak to, že jsi se mnou v týmu? Tak já lajsnu schovám. Jakože jsou tady falešní dveře, které jsou namalované. Já jsem je takhle. Chceš něco? Chceš? Rojně. Co to je? Bobolí. Čau lidi. Máš rád